Narodil se 10. listopadu 1930, ale když mu v roce 1946 farář vystavoval duplikát rodného listu, tak spletl datum narození jeho a jeho bratra a uvedl nesprávně datum narození 14. listopadu. Po absolvování měšťanské školy nastoupil do jednoročního učebního kurzu 1945 a současně začal hrát v Dismanově rozhlasovém dětském souboru. Již v roce 1945 vystoupil jako host v divadle Satyry a hrál zde i v sezóně 1945-1946. V letech 1946 až 1948 byl angažován Janem Werichem do divadla Voskovce a Wericha. Poté působil v Pardubickém východočeském divadle 1948 až 1950. Od srpna roku 1950 až do července roku 1983 stvárnil řadu dramatických rolí v pražském realistickém divadle Zdeňka Nejedlého, s výjimkou let 1951 až 1953, kdy absolvoval základní vojenskou službu. V letech 1981 a 1983 hostoval v Pražském národním divadle a 1. srpna 1983 se stal řádným členem jeho činohry. Poté ještě hostoval v různých divadlech. Například v divadle na Vinohradech v roce 1996 ve hře Friedricha Dürrenmatta Návštěva staré dámy. Stvárnil na stovky filmových i divadelních rolí. Jeho nejznámější televizní role byl inspektor Bouše v seriálech Hříšní lidé města Pražského a Panoptikum města Pražského a doktor Cvach v televizním seriálu Nemocnice na kraji města. Byl třikrát ženatý, poprvé s herečkou Janou Dítětovou, syn Jakub Malíř, a poté dvakrát s herečkou Ivankou Devátou, syn Adam. V roce 2000 získal cenu Františka Filipovského za celoživotní dílo v oblasti dabingu. Vydal vlastní autobiografii Pokus o kus pravdy.